Dušek, asistenty jsou Pavel Matula a Vladimír Urban. A jdeme na sestavy. Za hosty s jedničkou bráně Novil Kryštof. 25. máme Kuba Lukáš, 16. Čkarevka Jan, 17. Gorečík Filip, 6. Vávro Petr, 10. Švíc Michal, 71. Chvojka Matěj, 11. Konrad Petr, 69. Jurnečka Lukáš, 13. má Nobrozuka Totán, Šubek Michal, 78. Švíc Michal. A jdeme na domácí tým. 22. v bráně jako Drahorád, trojku má Ondřej Gabo, 7. Petr Šustek, 9. Miroslav Hečko, 10. Erwin Wilke, 11. má na trezu kapitán Jakub Šimon, 12. má Matěj Polikarovský, 6. Nikolaj Šulega, 14. Robert Svoboda, 16. Marek Gabo, 2. Jan Novotný. Na Maličce jsou připraveni s 15. Pavel Bureš, 8. Jan Potiza, 21. Lukáš Soumar, 23. Tomáš Bouška, 18. Jan Michal. Dámy a pánové, dostalo se mi cti jménem Mateje Slovanu Broumov poděkovat muži, který již 30 let věnuje svůj volný čas našemu sportovnímu klubu. Je to velký fanoušek Bayernu Mnichov a neuvěřitelný fotbalový srdcař. Letos převzal cenu za trenéra desetiletí Královéhradeckého kraje. Děkujeme, pane Milane Vítku, za oddanost, trpělivost a vůli. Ještě ti dám jednu aktualitu od chovanec Slovanu Broumov a svěřenec trenérů Milana Vítka a Lukáše Lorence, Juri Herkens, si za pražskou Spartu zahraje proti Realu Madrid. Takže to je náš trenér. Milan Vítek!
číslem 7 Petr Šustek. Thank you.
Thank you.
Pojď sám! Matěj! Thank you.
Thank you.
Davide, pojď! Gracias.
vypadalo. Thank you.
Gracias.